Dobrý den, milí diváci. Já vás opět vítám u dalšího rozhovoru. A tentokrát jsem se moc těšila na paní Helenku Neumannovou. Vítejte, Helenko. Dobrý den, přeji všem. Já jsem vám řekla Helenko, protože jsme si už několikrát volali. Mám vás moc ráda, ale abych to ještě uvedla na pravou míru, tak jste paní Helena Neumannová, jste naturopatka a zakladatelka levandulového údolí. Ano, přesně tak, Adriánko, řekla jste to krásně. Kde vůbec vaše cesta začala? Protože vy toho děláte tolik, že i já sama mrkám, co všechno zvládáte. Tak upřímně, začalo to možná v mém dětství, kdy moje babička Jarmilka, které je dneska 94 let, mě vedla k bylinkám a popravdě spousta dětí se mi smálo, protože za komunismu se tradice, zvyky a byliny nenosily, když to řeknu upřímně. Takže zatímco všichni nosili pionýrské šátky, tak nám babička vymáchala hubu na zelený čtvrtek v trávě, abychom byli zdraví a všichni si čukali na čelo. Nicméně já jsem samozřejmě ty její rady a to všechno, jak mě vedla s pokorou vlastně k našim bylinoznalcům a i biomedicíně, přírodní medicíně, ocenila, až když jsem vycestovala po studiu pediatrické sestry, po studiu konvenční medicíny, kterou jsem v 5. ročníku nedokončila, odjela jsem do Venezuely za mým otcem a když jsem měla to obrovské štěstí, že jsem byla přijmuta mezi Indiány a ke skutečnému šamanovi, tak on vlastně ocenil, že nepřijíždím odvážet ayahuasku a kořen kaj a žáby a další věci, které patří jim a náleží jim, ale že se přijíždím učit a srovnávat, jak pracují s medicínou a s lidským tělem, myslí a duší oni a jak s ním pracujeme my a naši předkové. A to byl ten důvod, proč mě dovolil rok sledovat jeho práci a teprve tam jsem s pokorou pochopila, co mi babička předala. To je krásný. I ta úcta k předkům, k rodině, k tradicím, to v dnešní době není to úplně tak jako běžná věc. No, oni o tom lidé často hovoří, ale ono něco jiného je hovořit a něco jiného je to žít samozřejmě. Je to nesmírně těžké, ale já se musím přiznat, že mě k tomu přivedly i mé vlastní vlastně nemoci, onemocnění. A když jsem viděla, jak se v dnešní době všechno řeší jednoduše, přijdu k doktorovi a řeknu opravně, když to řeknu úplně jednoduše a lidově, tak to se mi samozřejmě nelíbilo. Teprve dneska se hovoří o tom, že ani lékařům se nelíbí, že se spoléháme a vlastně veškeré naše zdraví necháváme na nich. Myslíme si, že jsou tady jenom proto, aby podali pilulku a za 2 dny jsme byli fit, nebo udělali operační výkon, zákrok a vše bylo v pořádku. Ale ona ta odpovědnost samozřejmě je především u nás. A ta biomedicína to vždycky ctila. Ať se podíváte do historie medicíny v Arábii, ať se podíváte do historie medicíny ve staré Mezopotámii, ve starém Řecku, Římě, Egyptě, ale i k těm našim slovanským vlastně bylinoznalcům a léčitelům a lékařům, tak vždycky jsme vycházeli z toho, že je potřeba především a hlavně pracovat sám na sobě. Vycházeli z toho takový naši velikáni, jako byl pan Kneipp, jako byl pan Priznic, Rudolf Steiner, Hildegard z Bingenu a další slovanští a evropští předkové, kteří vlastně postavili základy fenomenálního československého a slovanského lázeňství. A když se podívám na byliny, tak pro mě třeba byl obrovský šok, když jsem v roce 2014 zjistila, že levanduly lékařskou, původní odrůdu ze starého Řecka, neměli první v Provence, germánská území, ale měli jsme ji my, Chorvaté, dnešní Chorvaté, vlastně Bulhaři, Čechoslováci, Maďaři, Černá Hora. A bylo to proto, že ji sem přinesli Keltové v 10. století před naším letopočtem. A my, protože jsme měli, nejprve nás upalovali, že jo, naše bylinoznalkyně a bylinkářky upalovali vlastně církev a inkvizice. Později jsme měli Hitlera, druhou světovou válku, no a já říkám, dobyli nás komunisti. A to bylinkářství a biomedicína a vůbec i československé lázeňství bylo velmi, velmi přerušeno v tomto období, dá se říct válka a následně komunismus, to se bavíme o 60 letech, zdecimované země. A my se k tomu dneska s pokorou vracíme. No a jaká je současná doba? Přeje současná legislativa bylinkářství nebo tomu tak úplně není?
Tak samozřejmě pokládáte tu otázku, protože sama znáte odpověď. Ta legislativa je směšná, pochopitelně, protože absolutně nikdo nechápe, proč si Evropská unie dupe po vlastním klenotu, po vlastním tradičním evropském dědictví. Je to obrovská škoda a jediní Švýcaři byli chytří a vlastně nevstoupili do Evropské unie, aby si ochránili to, co mohou uvádět na etiketách svých švýcarských kapek a bylin z horských luk, kdy my se jim klaníme. Uznáváme po celém světě švýcarské byliny, ale přitom naše byliny jsou stejně dobré, ne-li lepší. A já musím říct, že mě tohle velmi trápí a právě proto bojuji za levandulové údolí a za naše tradiční bylinoznalce, ale i producenty v biokvalitě samozřejmě, protože bylina, která není pěstována v biokvalitě, nemůže léčit. To je prostě kytička, to není bylinka léčivá. Takže když nemáte v bylině jedy, pesticidy, hormony a antibiotika, tak pak skutečně léčíte velmi závažná onemocnění. A ta legislativa tomu nejenom nenahrává, ale opravdu to dehonestuje, útočí na to a je to samozřejmě dáno tím obrovským lobbingem v Evropské unii pro velké farmakofirmy. Já jsem vlastně ve své knize uvedla, jak se dneska vyznat ve světě moderní medicíny, bylinoznalectví, šarlatánství a zároveň farmakomafie. To je to nejtěžší. Kdo nám podává fake news, aby na nás vydělal a kdo nás chce skutečně léčit a kdo nám chce pomoci. A to se dozvíme všechno ve vaší nové knize Mistrovství života? Mistrovství zdraví. Je to mistrovství zdraví, ale to nevadí. Život s naším zdravím je velmi spojen. Já bych dokonce řekla, že jeden bez druhého nemůže být, takže je to úplně jedno. Já jsem to nazvala mistrovství zdraví právě proto, že mě naprosto irituje, když ke mně chodí klienti a u mě skutečně čekají na epigenetickou analýzu i 6 měsíců, což je strašné a mě to trápí, ale bohužel nedokážu se rozkrájet. A oni vlastně chodí a říkají, Heleno, jak je možné, že jeden měsíc se dozvídáme, že máme jíst kravské maso, za 2 měsíce se dozvídáme, že je jedovaté, pak se dozvídáme, že mléko je zdravé, pak se zase dozvídáme, že není zdravé, tuto bylinu ano a příští měsíc ne. Jak se v tom dneska vyznat? Jak se to dělá mít se rád? Jak se to dělá vystoupit ze světa oběti nebo z pozice oběti a stát se tvůrcem svého života a zdraví. Ono, víte, něco jednoduchého je o tom mluvit, ale daleko těžší je to žít a případně pomoci těm lidem najít tu cestu sám k sobě a, jak říká a profesorka Anička Hoginová, napít se ze svého pramena, žít skutečně svůj život tak, abych byl zdrav a žil vlastně naplněný, hojný život, prostě, který mě baví. A to si myslím, že je dneska asi největší trápení lidí a z toho vzniká spousta autoimunitních a chronických onemocnění. Nejenom z toho, že polikáme, jíme a pijeme vodu a jídlo plné pesticidů, hormonů, antibiotik a mnohdy bohužel to vůbec nemá s jídlem nic společného, jsou to pouze náhražky, takže se nám rodí děti, které jsou sice plně kojené do 2 let, ale mají atopické ekzémy a maminky si lámou vlasy a říkají, jak je to možné, já kojím to dítě 2 roky a ono má atopické ekzémy. Já říkám, ano, kojíte ho, ale v tom mléku mu jdou ty jedy úplně stejně jako v jídle, takže ono to je úplně jedno, jestli ho kojíte 0,5 roku nebo rok. Jo. A s tím souvisí samozřejmě i potom ten stres, tlak na výkon, zvládnu tu pozici v práci, zvládnu pozici matky, zvládnu pozici přítelkyně, manželky, partnerky. Prostě jsme si toho nandali moc a není to úplně jednoduché dneska žít. Máte pár praktických tipů nebo rad z vaší knížky, který byste divákům tady už mohla předat? Tak určitě sledovat, kdo mi co nabízí a proč mi to nabízí. Jestli je to někdo, kdo pouze přeprodává a odkud to přeprodává, protože upřímně já jsem velkým zastáncem toho, že tím, že jsme tady měli ty fantastické velikány a skvělou medicínu, jak konvenční, tak přírodní, tak já prostě nevidím důvod, proč bych měla používat kořen neem nebo ajurvédu nebo meditovat, když to patří prostě absolutně do jiných krajin. Já jsem měla to štěstí vidět léčbu jak v Indii, v Africe, tak v Jižní Americe. A musím říct, že my navzájem, pokud se spolu bavíme s léčiteli nebo přírodními lékaři naturopaty, protože jdeme všichni cestou celostní medicíny, funkční medicíny, tak se bavíme o tom, že je především třeba hájit to, že naše architektura lidského těla se vyvíjela 1000 let tady. Stejně jako ty byliny, které rostly tady. A já neříkám nejít jednou za rok do nějaké kůry, která přijde třeba z čínské medicíny nebo ajurvédy, ale ten
základ každodenní péče o naší mysl, tělo a duše by měl vždycky vyjít z toho, co pochází odsud. Stejně tak, jako máme jíst převážně lokální potraviny a pít vlastně to, co nám nabízí naše zdroje, tak se máme o sebe starat právě těmi léčivými bylinami a minerály, které nám nabízí i naše země. A upřímně, kdybychom byli takhle chytří, tak bychom si pomohli i ekonomicky a sociálně, protože by potom naše děti by byly hrdí na to, že tady máme třeba 35 lázeňských měst v takhle malé zemi, že tady máme fantastické rodiny, které pěstují z báječné biobyliny, ať je to ostropestřec mariánský, rodina Ošťádalů, nebo jsou to Hermanovi, biorakitník z Vysočiny, ať je to Lucie Kiršner s Biomátou spolupracujeme, nebo je to naše levandule chodounská, která je světovým unikátem. Když si to vezmete, my máme nejvíc unikátní bylinu na světě a naši lidé to neví. Jezdí se léčit do Egypta, do Virpulky a na Lehátko koukat na moře, já to chápu. Ale proč ne jet jednou za rok a zbytek strávit u svých vlastně krajanů a využívat toho bohatství, které tady máme, protože pak bychom si samozřejmě pomohli i jako republika ekonomicky. A když nám nepomáhá Evropská unie, tak proč se nespolehnout sami na sebe a nebýt znovu jako za první republiky právě tím Švýcarskem té Evropy. Takže já vždycky říkám, buďte i hrdými patrioty na to, co tady máme skvělého, protože není toho málo a bude se nám dařit nejenom zdravotně, ale bude se nám dařit i ekonomicky a sociálně. A to je nesmírně důležité. Takže to je taková moje rada, zjišťovat, kolik krásných léčivých a energetických míst tady máme, jaká báječná lázeňská města plná minerálů a bylin tady máme a jaká nádherná místa, jako třeba levandulové údolí tady je, kde jsou špičkoví odborníci, terapeuté a skvělé byliny, které vám mohou i zachránit lidský život, protože ty e-maily, které dostáváme, jsou fantastické. V první řadě bych chtěla smeknout před váma a před vaším týmem, protože to, co děláte pro lidi, je neskutečné, je to úžasné a jsme moc rádi, že to někdo má takhle srdíčkem postavené, jako to máte vy. A pak bych se chtěla zeptat, kdy se to stalo, že jsme se odpojili od těch vlastních kořenů, od nějaké vlastní intuice? Já vím, že to nebylo vždycky jednoduché, že se všichni okolo snažili, aby se to tak stalo. Ale kdy vlastně a jak se navrátit zpátky k těm kořenům? Ano, já si myslím, že první moment byla bez pochyby průmyslová revoluce, která nám měla paradoxně primárně ulevit od těžké práce. Ženy si měly ulevit od roboty, děti si měly ulevit od roboty, muži samozřejmě také práci, naše ruce nahradily stroje, jenomže bohužel kvalitu nahradila kvantita a tím, že se muselo za každou cenu, za levný peníz nabídnout nějaké jídlo, polotovar nebo něco, co nahradí vlastně tu skvělou péči toho farmáře nebo toho rodu selského, který se staral o polnosti, lesy, zahrady, louky, právě i ta bylinná pole, ovocné sady. My jsme měli fantastické ovocnářství a sady. O všechno jsme vlastně přišli, protože právě ty stroje a ten agro, velkoagrární vlastně styl, který nahradil v Evropě to původní poctivé selské stavení, kde ta rodina pečovala o půdu, já nevím, třeba rod stehlíků u nás pečuje od 15. století o Chodouň. Já jsem vlastně do Chodouně šla nejenom proto, že jsme šli na vápencová minerální moře, do Barandien geoparku slavného a do samého srdce Barandien geoparku kvůli minerálům, ale šla jsem tam právě i proto, že jeho rod nehospodaří na té půdě s despektem a nepouští do půdy žádné svinstvo, ani jedy, ale prostě s obrovskou úctou pečuje o to, co mu ti předkové nechali. Tam si myslím, že došlo k prvnímu odpojení. No a jednoznačně druhé odpojení, podívejte se na, já tomu říkám třetí technická revoluce, my jsme prostě dneska žijeme v době, kdy maminky dávají dvouletým dětem do kočárku, aby stihli všechno, co potřebují, iPad nebo telefon a takhle to dítě žije od malinka. Žijeme v obrazovkách, zaboření v monitorech,
v mobilech, děti spolu nekomunikují. Ono to nezačalo covidem, jak všichni říkají, začalo to dávno před covidem, protože ty děti prostě neměly potřebu spolu komunikovat napřímo. Když si to vemete, my jsme od jeskyně nebo od prvobytně pospolné společnosti, jsme bytost tvořivá a sociální. Potřebujeme komunitu, smečku a potřebujeme tvořit. A my jsme si mysleli, že když si ušetříme na práci a nebudeme se hýbat, budeme celý den sedět na zadku a sledovat ať už monitor televizi nebo sedět v bance na přepážce, že tím vyhrajeme. A najednou zjišťujeme, že jsme strašně nemocní, vyčerpaní, vystresovaní, že nemáme smysl života, že nemáme vize, nemáme cíle, naše děti mají všechno a přesto je jim to málo a nejsou spokojení. A vlastně jsme dostali se do nějakého módu přehojnosti. Všechno měříme na značky, tady potřebujeme mít Gant nebo nevím co, jezdit v Bavoráku nebo v Mercedesu, lítat na malé divy, velké divy a na to poměřujeme dneska schopnosti člověka. A absolutně jsme ztratili pojem o čase, kdy je jarní rovnodennost a co to znamená v mém životě a v mém těle a v mé mysli a v mé duši. Proč se mám postit od škaredé středy do Velikonoc, proč mám na maso pustu doplnit energii a dopřát si jitrnici nebo koláč, proč mám o posvícení udělat to samé a pak o adventu se zase lehce postit, proč moje tělo potřebuje v létě využít toho, že roste kolem mě ovoce, zelenina a z čeho čerpá, proč se mám v létě hýbat a být co nejvíc na slunci a venku, k čemu sloužilo otevírání studánek nebo k čemu sloužilo vynášení morany, to všechno mělo svůj smysl. Svůj efekt. Navíc my jako ženy, slovanské ženy, jsme byly nádherné slovanské bohyně. My jsme se večer vykoupali v řece, navzájem jsme se omyli, skákali jsme přes oheň, popíjeli jsme nálevy z bylin, z divokých bylin nebo krásné nálevy z léčivých bylin a bylo nám prostě dobře, protože jsme opečovali právě takhle tu duši a mysl. Dneska se učíme meditovat, cvičíme jógu, ale ono to k nám vůbec nepatří. A pak se divíme, že to nefunguje. Nebo že vám člověk řekne, já se učím meditovat 10 let a ono mi to nefunguje. No nemůže to fungovat, protože to k nám nepatří. Stejně tak, jako k nám nepatří čínská medicína. Já nepopírám, klidně choďte na akupunkturu, choďte k čínskému lékaři. Ale ke mně pak chodí lidé, že 5 let to řešili tímhle způsobem a nefunguje to. A diví se, že já jim nabízím obyčejné, paradoxně obyčejné, ale oni nejsou obyčejné. Dneska biocertifikovaná bylina má obrovskou hodnotu, protože málo který rod má ochotu se o to starat ručně a bez chemie, bez pesticidů, aby to vyhonili jsme co nejrychleji a nejvíc. Takže vlastně, když ani v zahradnictvích nemáte šanci koupit bylinu bez chemie a potom teda na zahrádkách nemáme nic jiného než jedy, tak ono potom je to velmi těžké. Takže myslím si, že tohle jsou takové ty mezníky v historii civilizace, kdy jsme úplně ztratili tu pokoru a tu úctu, protože když se podíváte do Indie nebo do Asie, do těch nejchudších oblastí, tak ti lidé jsou mnohdy zdravější než my a přitom nemají ani 90%, ani 10% toho, co máme my. A čím to je? Oni prostě o tu duši a o ty předky a o ty tradice a zvyky pečují stále a vědí, kdo jsem, kam kráčím, proč tady jsem a co mi tady ten předek nechal. My jsme to všechno zahodili. Helenko, všechno to zní to úplně skvěle, ale chtěla bych se ještě zeptat na otázku, která mi tady straší v hlavě celou dobu. Hodně se propaguje levandule lékařská. Jaký je rozdíl mezi levandulí lékařskou a levandulí chodoňskou, kterou máte vy? Tak, levandule chodounská je levandule lékařská Angustifolia Mundstedt. To je původní odrůda, kterou my jsme museli, protože se mi všichni smáli 2014, když jsem chtěla koupit v biokvalitě levanduli lékařskou Angustifolia Mundstedt na biofáchu v Německu, kde máte bez pochyby 12 hal a nikdo ji neměl. Tak mi řekli, musíte do banky semínek do Německa a tam vám jsou ochotni vypěstovat 3 cm bylinku. My jsme pak 5 let čekali na biocertifikaci. Levandule chodounská má dneska vědecky podloženo univerzitou, vlastně Vysokou školou chemicko-technologickou v Praze. Máme nejvyšší obsah antibiotik, antivirotik, flavonoidů, neboli molekul života a antidepresantů na světě. A my jsme na to nesmírně hrdí z toho důvodu, že převážně na zahrádkách, v zahradnictvích a vůbec na světě existují vlastně lavandin neboli hybrid.
Pro zajímavost, abyste věděli, nejléčivější část vlastně levandule je sušená levandule k nálevu a zároveň raw olej, anebo vlastně olej, který získáváte ne vlastně macerací, ale destilací. My používáme oba typy olejů. A na 1 kilo levandulového esenciálního oleje z lavandinu potřebujeme 140 kilo lavandinu. Na 1 kilo oleje z levandule lékařské potřebujeme 400 kilo levandule lékařské. A tam myslím, že je řečeno vše. Právě lavandin je hybrid, který nepatří vůbec do in vitro používání, nedokáže tedy léčit trávící nervovou soustavu a vlastně celý to zastřešení naše neurony a neurotransmitery, které vlastně při autoimunitních onemocněních netvoříme. Ale lavandin je vynikající třeba do vlastně esenciálních olejů, do aromalampy nebo do parfémů, do voných pytlíčků, k dekoracím, používá se po celém světě. Zatímco levandule lékařská má na světě zhruba 10 polí Angustifolia Munstead v biokvalitě, je jich velmi málo a my tím, že máme každý rok silný vítr a mráz, tak vědci zjistili, že nám vlastně tu levanduli stresuje natolik, že vyprodukuje pod vlivem stresu extrémní množství těchto biodynamických léčivých látek. Takže s náma prosím buďte hrdými Čechy, protože máme světové unikum. Na vašich webových stránkách Levandulové údolí v e-shopu máte neskutečné množství různých produktů, které pomáhají k tomu se uzdravit, nebo jinak pomáhají k tomu být zdravými, ale teďka jste vynalezli nebo propagujete novou pecku, která se jmenuje Molekuly života. O čem to je, co to je a proč to potřebujeme? Tak, my jsme vyvinuli Molekuly života vlastně na základě 5letého působení, ale především 3 let po covidu, kdy k nám přijeli totálně zdecimovaní lidé po covidu i po vakcinacích. Oboje má stejný vliv, bohužel. A my jsme vlastně Molekuly života udělali jako kůru, která vám dynamicky zregeneruje nervovou soustavu a naše posly zpráv, kteří si ráno povídají, když se zbudíte. Já to popíšu úplně lidově, aby to bylo úplně jednoduché. Ráno se zbudí vaše koleno, vaše srdce, váš mozek a zeptají se navzájem, ahoj, jak se dneska máš, jak to jde. A když to nejde a to tělo si to neřekne, tak přichází rakoviny, autoimunitní onemocnění, jako je roztroušená skleróza, Alzheimer, Parkinson, chronické záněty, ztráta imunity a později samozřejmě i mozkové příhody, infarkty myokardu. A my v této kůře nabízíme perfektní vlastně sérii produktů, které jsme vyvinuli právě z lékaři, naturopaty a vědci. A jsou to no-stress kapky v biokvalitě, které berete 14 dní pro dynamickou regeneraci právě těch nervových vláken a celé nervové soustavy srdce, mikrobiomu a mozku. Je to bioesenciální olej, který aplikujete pro přímou aromaterapii. Mimochodem, ta je dneska používaná v prestižních světových klinikách jako výjimečný vlastně lék a léčivo. A třetí je právě čaj z biolevandule chodounské. Je to měsíční kůra dohromady, má výjimečné výsledky a my máme jenom 7900 kusů pro každý rok, protože těch 50 000 levandulí chodounských, které máme, my nenafoukneme. Dneska už pro nás pěstují třeba pro bionápoje i Slováci z našich levandulí chodounských a částečně i v Bulharsku, v horských střediscích máme už část biolevandule chodounské. Ale nejvíc potřebujeme vlastně tu naší z Vápencových moří, z Barandien Geoparku a proto máme každý rok jenom toto omezené množství. A strašně rádi bychom, abychom ho mohli nabízet hlavně Čechům a nemuseli ho vozit do světa, aby jsme dokázali přežít a vyvíjet další produkty a reprezentovat naší zemi. Já jsem koukala i na cenu, která může některé trošku znejistit. Ano. Proč by si to diváci měli koupit, i když je to třeba trošičku finančně náročnější? Já to naprosto chápu, že pro některé lidi tato částka je hodně. Přesto vám musím říct, že my tu částku i dotujeme, protože uděláte pouze určité množství toho oleje a víc ho prostě neuděláte. A vzhledem tomu, že je jak v bioesenciálním oleji v té kůře, tak v těch no-stress kapkách, kde jsme právě namísili s vědci perfektní vlastně obsah hydrolátu, oleje,
a našeho extraktu z biolevandule chodounské, tak to je přesně ta částka. Upřímně, když si vemete, co to dokáže a jaké máme výsledky, jak nám lidé jezdí, objímají nás, pláčou nám do e-mailu, do telefonu štěstím a radostí, tak my říkáme, prosím, ta částka je velmi, velmi poddimenzovaná. Ale chápu, že si to někdo nemůže dovolit a proto vždycky říkáme i biolevandule chodounská v nálevu každý den, po každý měsíc za 200 vám může pomoci zázračně. Takže máme řešení i pro tyto lidi a máme vždycky poradenství zdarma. Jezdí k nám o víkendech udělat si krásný víkend s celými rodinami, protože v Levandulovém údolí můžete tvořit každý víkend. Zachováváme tradice, zvyky a svátky z českého kalendáře. Pořádáme krásné stezky o bylinkách, výstavy. Opravdu je tam nádherně od ledna do prosince, jak já říkám, od tří králů po advent. A rádi nám naši terapeuté vám rádi pomohou. Můžete tam absolvovat i aromaterapii, bylinou chýši, masáže, hydroterapii. Opravdu vycházíme z toho, co tady nechali ti předkové a dokážeme pomoci i lidem, kteří nemají tolik peněz, protože víme, že to je těžké. Takže nezoufejte, máme produkty i za méně peněz a snažíme se, aby byly především pro Čechy. Helenko, já to celou dobu, co tady hovoříte, tak já v sobě cítím pocit, že jste neskutečná žena, která toho tolik zvládla a na kterou náš národ, a teď doufám, že to nepřestřelím, může být pyšný, protože to, co vy tady říkáte, je jenom zlomek toho, co vy všechno děláte. A já to cítím. Takže prostě se vůbec nebojte si trošku poplácat po rameni a po srdíčku a říci, že jdete správným směrem, protože jsem se teďka úplně dojala z toho, co z vás cítím na dálku. Moc děkuji a já bych zase strašně ráda vzdala hold vám, Adrianko, a Alžbětě a celému týmu, protože my si nesmírně vážíme lidí, kteří dokážou laskavou diskuzí ukázat i jiný směr, než je ten mainstream, než je to, co je pochvalováno právě těmi velikány, kteří mají peníze na obrovský marketing a na velké biznisové studie. A my vám velmi děkujeme za to, že přinášíte tyto příběhy a radíte lidem v každodenním životě a nebojíte se jít i do rozporuplných témat, kontroverzních témat a vlastně ukazujete lidem, že každý máme právo žít si ten svůj život, jít na té své cestě. Takže děkuji za to. Děkujeme, to je všechno práce Alžbětky a my jsme, celý tým jsme hrozně rádi, že můžeme tady být s tím a pro vás, milí diváci. Helenko, co jsme ještě zapomněli říct? Co bychom divákům ještě mohli sdělit? Tak já popřeju samozřejmě nádhernou zítřejší rovnodennost jarní, popřeju krásné jarní dny, hodně síly, nenechte si namluvit, že přichází ztráta imunity, vůbec to není pravda, když to nepřipustíte a jděte do přírody, jděte ven nebo přijeďte k nám do Levandulového údolí, rádi vás obejmeme a my se moc těšíme i na vás z cesty k sobě, na celý tým a přeju nádherné jaro všem. Děkujeme a možná mám ještě otázečku na závěr. Když přichází jaro, máte nějaký tip na jarní detoxikaci, jak se jako odlehčit, jak nastartovat to tělíčko po zimě? Tak my máme výjimečné výsledky s tou bioostropestřecovou pastou z levandulí. To je zázrak. Ti lidé nám píší, že dokonce dámy po něm hubnou. Což my nikdy nezmiňujeme, protože říkáme, to není cíl, cíl je být zdravý, ale skutečně na jaře je potřeba detoxikovat ten mikrobiom, který je základem k tomu, abychom měli zdravou pokožku, to je náš největší orgán kůže, abychom fungovali tak, jak máme, abychom ráno měli energii a večer nebyli nastartovaní, že nebudeme celou noc spát, ale naopak podle cirkadiánního kódu byli hezky unavení. Takže věřte mi, zase ostropestřec mariánský, ještě navíc s levandulí chodounskou, nádherná věc, vyčistí játra, slinivku, mikrobiom a i kdybyste nesehnali naší pastu, jakákoliv bioostropestřecová pasta v biokvalitě vám pomůže nastartovat krásně imunitu a detox. Moc krát děkujeme, těšíme se na vás a milí diváci, pokud byste na paní Neumannovou měli nějaké otázky, můžete nám je napsat do e-mailu nebo do komentářů. Mějte se krásně. Mějte se krásně, nashledanou.